Pokud se řekne Petr Nárožný, každý z nás si nejčastěji vybaví jednu z jeho mnoha komediálních postav. Ty se většinou vyznačovaly jistou mírou šílenství a cholerickou povahou. A právě humor a umění dělat si sám ze sebe srandu se stalo oblastí, ve které během své kariéry vždycky vynikal. Přesto jeho cesta k divadlu a filmu nepatřila mezi ty nejkratší. Navíc díky tomu, že neměl žádné herecké vzdělání, občas na něj kolegové koukali skrz prsty a rozhodně mu neulehčovali jakoby zapadnutí do nového kolektivu. Narodil se 14. dubna 1938 v Praze. A přestože se to při vyslovení jeho jména nezdá, jeho tatínek byl Rus. A to nejen tak ledajaký. Byl synem významného carského důstojníka, který svého syna už v útlém věku přihlásil do kadetské školy. A teď k tatínkovi Petra Nárožného. Když přišel rok 1917 a celým Ruskem se valila jako lavina bolševická revoluce, tak její první obětí se samozřejmě stali carští vojáci a důstojníci. Odsud se Petrův otec dostal až do Příbrami, kde díky programu tehdejšího prezidenta Tomáše Garrigua Masaryka vystudoval hutnickou vysokou školu. A protože rád navštěvoval biograf, padla mu do oka milá prodavačka lístku, kterou si nakonec vzal za ženu. Jejich zamilovanost nenarušil ani příchod druhé světové války, aspoň ne její průběh. O něco horší to bylo v okamžiku, kdy skončila. Zatímco republikou otřásala vlna euforie a nadšení, otec tuhle náladu nezdílel. Mohla za to hlavně osvobozenecká Rudá armáda. Její členové totiž využili situace a začali hledat uprchlé členy carské armády. Podle rodinných vzpomínek prý takhle zmizelo několik blízkých otcových kamarádů. Tatínek se snažil maminku přemluvit, aby společně utekli na západ, ale ta říkala, že ne. Jednoho dne se tedy otec sebral, zbalil si kufry a odjel na chalupu. Od té doby o něm nikdo nikdy neslyšel. Maminka se snažila ho po celý svůj život najít a nikdy si nenašla nového partnera. Snem Petra Nárožného bylo stát se lékařem. Bohužel díky kádrovému posudku, ve kterém jako černá skvrna byl zapsaný jeho otec, tuhle šanci nedostal. Jedinou možností mu bylo dálkové studium, což ovšem medicína neumožňovala. Vystudoval tedy fakultu architektury a stavitelství Českého vysokého učení technického v Praze a po absolvování začal pracovat jako stavební inženýr. Jeho specializací se staly hlavně kravíny a vepříny. V jejich projektování se stal odborníkem. V roce 1968, tedy ve stejném roce, v němž ukončil školu, začal jezdit se skupinou Rangers. Té dělal během vystoupení moderátora a bavil publikum ve chvíli, kdy si kapela potřebovala odpočinout nebo naladit nástroje a tak. O svém koníčku pak často mluvil s kolegou Pavlem Bobkem. S ním je vedle přátelství spojovala i stejná kancelář, ve které pracovali. A právě zpěváka Pavla Bobka napadlo, že doporučí svého kamaráda v divadle Semafor, kde sám účinkoval. Byl to naprosto ideální čas na podobnou akci. Miloslav Šimek se zrovna vyrovnával se smrtí svého parťáka Jiřího Grossmana a hledal k sobě nové kolegy. Chtěl trochu změnit svůj styl humoru, který ho proslavil, a přiblížit ho více lidové zábavě. A Petr Nárožný se stal naprosto ideálním adeptem, jehož neurotický humor skvěle fungoval s už přijatým Luďkem Sobotou. A tahle trojice se okamžitě stala takovou ikonou humoru, která nesměla chybět v žádné televizní estrádě a tak. Šimek byl v tomhle naprosto geniální. Zatímco sám sebe pasoval do role rozvážného mentora a Sobotu do nepříliš bystrého lidového tydýta, Nárožného nechal jako spojovací element, který neuroticky dokázal celé představení běhat po pódiu. Zkrátka ideální trojka. A my si teď společně připomeneme právě jednu z jejich slavných scének, která nese prostý název Kupé. Prosím vás, zastavte tu akci, dík je to nesmysl. Pane, vy vypadáte tak naivně. Nechoďte nikam, dík vás zatáhnu na Kyšno.
To je přece ryze divadelní akce, podívejte se na mě. Já mám ruce jako bagr, hrávny do těch židlí. Já to kupé vytvořím tady, kam byste chodili. Když to chce skutečně jenom špitičku divadelní fantazie. No, podívejte se na mé dílo. Vokínko, vokínko, příčná ulička, podélná ulička. Takhle je vagon, tamhle to jede. Zhasněte, hrajem! Tak, jestli je to takhle, tak já sedím u Vokínka. No, prosím, moje místo. Tak sedíte u Vokínka, stejně jdeme fádní krajinou, samej tunel jako do Vranýho. Já si ještě koupím na peroně busta. No tak si kupte busta, ale ať vám to neujede. Já si pospíším. No to si pospěšte. Nezapomeňte, že ČSD, to je omega. Tak já už letím. Jako abych rychle. No a my můžeme začít. No já už dávno jedu. S váma bude veselo. Co je, vás to bere hodně, že jo? No co by bylo, vyjíždíme z ranžíru, šibuju vexle. To si musíte zvyknout, to oni dělají pořád, oni vůbec neberou na lidi ohled. Ale to se nechce si ty vaše řeči, mě to vůbec nezajímá, chci spát. No promiňte, když jsem toho snad tolik ještě neřekl. Já jsem toho zase tolik ještě nenaspal. Tak si spěte si, oni vás stejně zbudí. Kdo? No průvodčí, přijde vám štípnout lístek, ne? Průvodčí chodí až za Kolínem. Co jste to říkal teď? Že průvodčí chodí až za Kolínem. Víte to jistě? Jasně. Čoče, totiž já mám lístek do Kolína, to bych ho mohl prodat, že jo? Že mám vlastně zbytečně lístek. Chápejte, že bych ušetřil peníze, vy byste si ode mě nekoupili. Ale jste bez těch důvěrností, co to má znamenat, dejte to ruce pryč. Já jsem vám jenom chtěl... Já chci spát, já jsem vás dvakrát žádal, že chci spát, necháte mě spát. Spěte si, vám bych ho stejně neprodal. Vy se mě nelíbíte. To je prvně, co cestu v kupé s mrožem. 16:20, no, dobrý by byli. Komu já bych ho prodal? Já se ho zeptám, on nebude rád, on odfukuje, takový jsou nejhorší. Musím, málo, abych ho nepoplašil. Dostane šok a narostou mu vlasy. Co je? Co by bylo poříčany, ale je tady jiný problém. Ten lísteček, jak jste nechtěl, tak teď je volnej, pořád si ho můžete ještě koupit. To je nesnesitelný chlap. Pěte si, můžete se natáhnout, dneska není nával, klidně se tady natáhněte. No výborně, teď se natáhnu, ano, teď tady není nával, plný kupe, ještě takovýhle lidi, podívejte se na ně. No promiňte, já nevěděl, že vám přistoupí příbuzný, ale stejně si myslím, vy byste měl preventivně upozornit, aby vás potom nerušili, řekněte jim, že chcete spát a pak... Je to možný, já si kladu otázku, no, je to možný, je to možný! Dovolením! Do Kolína tohleto, jedete na Kolín. Ale můžete mi prozradit, jak to, že se sem hrnete, nevidíte, že je tady plno. Vidím, právě proto jsem chci, já mám strašně rád lidi. Ale tak už se někam usalašte. No jo, ale kam tady, kam s tím kufrem, tady nejsou regály. Vy si poradíte. Já si poradím, hajte, něco padá. Já si poradím vždycky. To jste udělal dobře, gratuluju vám. To bylo výborné. Já vždycky, když vezu do vlaku, tak já jsem tak srdečnej, víte. Já s každým prohodím slovíčko. Ano. Srdečně, upřímně si říkám, aby tu cestu dobře strávil. A to... Seďte vedle tady, prosím vás. A víte, já byl na zahrádce. Tam to kvete na chatě. Ty begonie. Já tam zalejval celý den. To byla krásná. Ano. Já... Ale nezalejvejte mi tvář, prosím vás, to nechte takhle. Já jsem zvyklý zalejvat, tak já jsem si nechal přivýst humus a to bude hnus, humus tam bude a... Říkejte mi, prosím vás, do druhého ucha, tady už neslyším. Já to řeknu v celém kupě, aby z toho každý něco měl. Aj, to bude nejlepší, protože, aby z toho... No. Tam to není zrovna výhled, co? Semaforu vydržel krásných 7 let a sám na ně vzpomíná jako na ta nejkrásnější. V roce 1980 získal angažmá v činoherním klubu, což překvapilo většinu jeho členů. Nárožného nepovažovali za herce, ale za komika, který často na pódiu křičí a každé své gesto hrozně přehrává. Údajně někteří z nich dokonce z divadla na protest proti tomu,
jako že byl přijat, odešli. Jenže pak začal zkoušet svoji první divadelní hru. A tou se stalo představení Hejtman z Kopníku slavného německého autora Karla Zackmayera, kde svým výkonem definitivně převálcoval všechny pochybovače a dokázal jim, že je právoplatným a navíc vynikajícím hercem. V činoherním klubu vydržel až do roku 2022, kdy z něj odešel ve svých 84 letech do hereckého důchodu, aby se mohl věnovat svým vnoučatům. A sám ke konci své kariéry řekl pro deník Aha toto. Přeci není možný, abych hrál 24krát do měsíce. A navíc, když mám většinou jako velké role, při nich jsem na jevišti po celou dobu představení. Dostavila se únava. Nedá se nic dělat. Filmový svět objevil jeho komediální talent o něco později. První roli získal až ve svých 46 letech, kdy ho režisér Oldřich Lipský obsadil do chystané komedie Jáchyme, hoď ho do stroje. V ní si zahrál slavného automobilového závodníka Volejníka, kterému jeho kamarád Luděk Sobota svou zbrklostí ukradne vítězství v závodu. Šlo sice o scénku, která těžila hlavně z fungující semaforské chemie mezi oběma herci, ale okamžitě nastartovala nárožného filmovou kariéru. V 80. a 90. letech hrál každý rok pravidelně v několika filmech nebo televizních projektech, z nichž si většina získala nebývalou diváckou přízeň. Za zmínku určitě stojí pohádka Z čerty nejsou žerty, ve které zazářil se svojí hláškou Je to rebel! A nebo celá šéfovská série, kde hraje hlavní mozek partičky podvodníků, kteří se snaží uříznout si něco ze socialistického koláče pro sebe. Většina jeho postav byla charakteristická svým rázným vystupováním, občas silným nutkáním všem kolem sebe všechno vysvětlovat. A právě ze snímku Šéfe, to je věc, je i následující ukázka. Je tady volno, prosím. Prosím. Děkuji vám. Já. Tak co? Jak se ti tam líbí? Je to výborný. To víš, zahraniční obchod. To ti závidím. Pořád v cizině. V cizině. Paní vedoucí, u pultu jsi měl dvakrát víno, tady ještě dvě vína a objednal bych dvě kávy, ale platit budu hned. Tak já bych si dal. To je v pořádku. Je to stejně zajímavý, že mě po těch letech to cestování v zahraničí pořád ještě baví. Víš, koho jsem potkal na letišti ve Vídni? Představ si Elišku. Pracuje tam v aerolinkách. Jo, teď jsi mi připomněl. Nech mi nějaký dolary. Jitka má narozeniny, tak bych jí chtěl něco koupit v Tuzexu. No, snad tu něco mám. Bude to stačit? Bohatě. Jo? No, já už mažu, máme v podniku nějaký starosti. Tak, ahoj. Moment, ty peníze. Co? Jo, díky, ahoj. Naschledanou. Nezlobte se, že inženýr František Kos, to je moje paní. Karel Skála. Těší mě. My jsme tady, my jsme bez děky zaslechli. Vy jezdíte hodně do zahraničí, že? No tak, je to mé povolání, že? Potřebujeme sehnat dolary nebo marky. Madam, ale promiňte, to jsme si nějak nerozuměli.
Já nejsem s prominutím, jak se říká, vexlák, že já podobné obchody neprovozuji. To ne, tak to manželka nemyslela, my jsme spíš, abych to vyjádřil tak, že by šlo jako o takovou přátelskou výpomoc. Ale my valuty prodávat nesmíme, to je proti všem předpisům. Ale to... svému kamarádovi jste mohl nechat 100 dolarů. Prosím, čeho? Ale madam, když dovolíte, to je úplně jiná situace, že to je za prvé velmi důvěrný přítel a za druhé mám... aspoň v jeho případě tedy 100% garanci, že ty peníze nebude prodávat dál. My to přece taky nechceme na kšeft, rozumějte. Ano. A kolik byste těch dolarů potřebovali? No tak... tak nejméně 500 dolarů nebo 1200 marek. To je poměrně dost. A dal byste mi čestné slovo, že ty peníze nebudete prodávat dál? Čestné slovo, pane Skálo. Tak přijďte ve tři za mnou do podniku. Pokusím se. A nechcete zálohu? Pane inženýre, tohle už na mě nikdy neskoušejte. Opravdu nikdy. Mě znáte sotva 5 minut. Takhle naletíte člověče prvnímu podvodníkovi. No, máte teda no, pravdu. No, ale jistě. Víte, on můj muž je takový. Ale... já vám řeknu taky něco, hostivá paní. Já jsem v některých situacích úplně jako pan inženýr. Kam máme přijít ve 3 hodiny? Ve 3 hodiny? No za mnou, do podniku. Je to podnik zahraničního obchodu, export, import. Ve 3 hodiny, do vrátnice, tedy prosím přesně ve 3, do chvilnost to. A budete se ptát na Karla Skálu, to jsem já. Oni už vás pošlou. Prosím vás, kolik si máme vzít sebou peněz? Kolik sebou peněz? No tak já, když jsem se vracel ze státu, kolik mě zbylo, toček, tak 700 dolarů, ale to je maximum. Bereme je za 20 tisíc, pane Skálo. No, přátelé, čas se naplnil. Mě zase čekáte náš kolotoč. Musím. Nesmazatelnou stopu po sobě zanechal i v televizních seriálech. Zahrál si v takových hitech, jako byl Létající Čestmír, Cirkus Humberto anebo Bylo nás 5. V roce 1996 získal roli výčepního Jardy Duška v seriálu televize Nova Hospoda. A ten byl původně vyvíjen zahraničními tvůrci, kteří jednoho dne přijeli do Čech a divili se, že tu nemáme žádný sitcom, jehož popularita toho formátu sitcom v té době ve světě vrcholila. Pro Nárožného to bylo příjemné natáčení, neboť se odehrávalo na jednom místě a s partou vynikajících herců, kteří se během 2 zrealizovaných sérií blízce zpřátelili. Režisér Jaroslav Dudek měl při natáčení s hercem jediný problém. A tím bylo, že kdykoliv začal čepovat štamgastům pivo, tak bylo zbytečně dlouho ticho a nic se nedělo. Nakonec nabídl Petrovi, že v takových okamžicích může improvizovat. No a ten s nadšením souhlasil a většina jeho nápadů se pak opravdu ve finální verzi seriálu objevila. A když už jsme u těch filmových rolí, musíme si říci, že měl také celkem smůlu při obsazování. Je tu totiž několik nezapomenutelných snímků, ve kterých mu jeho postavu vyfoukli jiní herci. On sám byl vždycky oblíbencem Zdeňka Svěráka. Ten, když psal svůj scénář ke kultovní komedii Vrchní prchni, od počátku počítal s tím, že roli podloudného knihkupce Vrány si zahraje právě Nárožný. Dokonce některé z replik postav přímo narážely na jeho vzhled, tedy hlavně na jeho nedostatek vlasů a hustý, výrazný knír. Když se však scenárista podělil se svým skvělým nápadem s kamarádem a režisérem filmu Ladislavem Smoljakem, ten dostal téměř záchvat. Petra znal totiž hlavně z jeho semaforských představení. Na celý pokoj vykřikoval, že takový neurotický blbec nemůže hrát v jeho filmu. Tak se taky nakonec stalo. V roli ho nahradil Josef Abraham a vzhledem k tomu, že byl ve snímku vynikající, si ho dokážeme už jen těžko představit v jiném obsazení, to logické. Zdeněk Svěrák se k celé situaci po letech vyjádřil takhle. Když jsem to psal, představoval jsem si, že Vrána bude Petr Nárožný, ale Láďa říkal, Nárožný má nálepku takového cholerického komika a
já bych chtěl, aby to od začátku nebyl komik. Aby to postupně nabývalo, ten humorný charakter. A rozhodl se, že dá tu roli Pepíkovi Abrahamovi. Těžko říci, jestli je to dobře nebo ne. Pepík to udělal nádherně, ale samozřejmě nevíme, jak by to udělal Petr. Druhý Svěrákův pokus propašovat herce do svého filmu se odehrál při přípravách snímku Rozpuštěný a vypuštěný. Tam měl stvárnit postavu psychiatra Žaluda. Tu ale nakonec opět získal Josef Abraham. A co si budeme povídat, nevyšlo mu to ani na potřetí. Tentokrát se jednalo o scénář, který ho musel mrzet asi nejvíc. Neboť snímek Vesničková středisková se stal opravdovým fenoménem, který zcela zaslouženě získal nadšené diváky dokonce po celém světě. Svěrák chtěl nárožného obsadit do neurotické role řidiče Karla Pávka, kterému přetékaly nervy, kdykoliv viděl svého zaostalejšího závozníka Otíka Rákosníka. Myšlenka se ale nelíbila Jiřímu Menclovi, který měl o téhleté roli trochu jinou představu. Před výbušným cholerikem dal raději přednost vyklidněnému herectví Mariána Labudy, ze kterého vyzařovala i taková jemná lidskost a pokora. I přes tuhle smůlu si Petr Nárožný na nedostatek zajímavých rolí nikdy teda stěžovat nemohl. Velmi úspěšný se stal i na poli animovaného filmu, kde svůj hlas propůjčil mnoha ikonickým večerníčkům a seriálům. Mezi ty nejznámější patří příběh Sněžného muže Huga z hor anebo u dětí oblíbená Žovka ředitelkou zoo. Ale symbolem jeho jedinečného hlasu se staly příběhy dvou spolužáků. Ano, spolužáků ze třetí B. Macha a Šebestové. Zajímavostí bylo, že když původní večerníček na konci 70. let vznikal, měl Nárožný celkem strach pustit se do jeho namlouvání. Neměl totiž moc rád dabing a bál se, že se nedokáže jednotlivým postavám jakoby trefit do pusy, tak se to říká při dabování postav. Naštěstí celý koncept byl nakonec jiný a on každý díl nahrával bez jakékoliv animace. A seriál se také díky němu stal typický rychlým sledem jednotlivých slov. Během jejichž vyslovování by obyčejný člověk snad ani nestihl dýchat. Nebyl to žádný režijní záměr, ale celý scénář každého dílu se musel vejít do určitého časového limitu. A protože textu bylo prostě více než času, musel ho Petr prostě číst velmi rychle. Svůj soukromý život si Petr Nárožný vždycky pečlivě chránil a nevypouštěl na veřejnost téměř žádnou informaci o svém soukromí. I tak se ale nakonec provalilo, že jeho manželkou je Iva Černá, níž se seznámil v hospodě v Krnsku nedaleko Mladé Boleslavy. Ona byla vyučenou prodavačkou, ale živila se jako aranžérka. A sousedé z vesnice, kde tehdy žila, na ní vzpomínají jako na správnou ženskou, která byla vždycky trochu od rány a každý problém dokázala během chvilky vyřešit. Pamatují si ji jako skvělou společnici, která nikdy neskazila žádnou srandu. Snad možná právě proto přilákala pozornost slavného herce. Jedna ze sousedek na dobu námluv vzpomínala pro časopis Sedmička takhle. Pan Nárožný v té době chodil do Krnska do jedné hospody. Byla to taková putika, když si tam dal dva panáky rumu a šel za ní. Několikrát v hospodě dokonce ostatním chlapům zaplatil pivo s tím, že on má víc peněz, tak je rád pozve. Nemyslel to špatně, bylo to od něj moc hezký. Ona vždycky koukala po nějakém lepším chlapovi a nebylo divu. Byla to hezká, chytrá a výřečná holka. Kluci z její vesnice ji prostě nezajímali. A herec nakonec srdce své vyvolené získal a měl ohromné štěstí. Iva se stala onou pomyslnou lodí klidu na jinak rozbouřeném oceánu života. A byla to právě ona, která zasáhla v okamžiku, kdy jejich syn Petr oznámil rodině, že je homosexuál. A Nárožného údajně celá kauza strašně rozčilovala a nedokázal se s orientací svého syna smířit. Díky své impulzivní povaze prý dokonce nějaký čas uvažoval, že ho vydědí a přestane s ním mluvit a jakkoliv se s ním stýkat. K tomu ale nakonec naštěstí nedošlo. Zatímco z divadla herec odešel na odpočinek, stále ještě s chutí přijímá filmové role. Zatím tou poslední je postava krále v nové pohádce Karla Janáka, která se jmenuje Klíč svatého Petra.
A v té se objeví po boku Bereniky Kohoutové, Lukáše Příkazského nebo Sabiny Remundové.